Druhé místo nám vyhlásí předseda Spolku pro obnovu venkova, pan Edvard Kavala. Druhé místo v celostátním kole soutěže Vesnice roku 2011 získává obec Hlavenec. Gratulace tím paní starostka Jarmila Smotlaková. Obec Hlavenec, ležící nedaleko Staré Boleslavy, mírně zvlněné krajině Polaví. I takové věci se nám stávají. Paní starostko, opravdu gratulujeme. Není k čemu. No a zbývá nám poslední, respektive první.